Každý prostor má svá specifika. My je umíme řešit z pohledu ergonomie, akustiky i designu. Create.cz. Ona je známá stand-up komička a moderátorka, on idea maker a textař. Potkali se po 40 ve složitém životním období a kromě společného života se rozhodli podniknout pouť do Santiago de Compostela, kterou následně popsali v knize Santiago má lásko. Co je společná cesta naučila? Dokáže je po prošlapaných poutích ještě něco rozhodit? Adéla Elbel a Michal Rožek jsou našimi hosty. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Potkali jste se na procházce? Jo, jo, na procházce. No, potkali jsme se, tak potkáváme se pořád znovu a znovu, jak se tak lidé poznávají, jak se proměňují, ale potkali jsme se v Brně, to je město, a potom jsme spolu vyrazili ven. Vlastně jsme se potkali místo mé procházky, já jsem měl jít s kamarádama Čundr, tam je v té knize Slezskou hartu, kolem Slezské harty, a nakonec to byla Party Hard v Brně. Společně jsme prostě tak nějak se seznámili a byla z toho taková oslava seznámit. Nakonec vlastně ta vaše první společná procházka vyústila v poměrně dlouhou pouť. Adélo, ty už jsi šla po třetí. Mm-hmm. Nebyla to už trochu nuda? Ne, ne, to není nuda, to je super. Mě už vlastně by bavilo jenom putovat teda. Nebo jako baví mě i jiné věci v životě, ale tohle asi A nebyla, já jsem šla po každé jinou tu trasu, teď jsme šli spolu severní pobřeží Španělska, takže to bylo úplně nové. Ale je pravda, že některé věci pro mě už nové nebyly, že se tam opakují, ale zase mě bavilo dívat se, jak to Michal nadšeně objevuje. Takže to byl tvůj nápad otestovat si váš vztah na 384 kilometrech? Já jsem chtěla, že Michal chodí takové ty čundry s kamarády, což je, že se tak různě povalují po přírodě. Ne, já to nechci dehonestovat, ale tak jako ujdou třeba 10 kilometrů za den nebo 15. No, no dobře, myslím, že i 16, ale ne 40. Tak já mám trošku jiný přístup, takže jsem ho jako na to lákala, ale on měl ten druhý přístup jako jediný možný a potom objevil i ten můj a tak on mě oslovil, že bychom šli spolu. Já myslím, že jsi mi vnukla ten nápad. Mm. Já tak ráda vnukávám lidem nápady. A vy jste neměl vůbec žádné pochybnosti o tom, přece jenom ujít opravdu, a teď to nechci zlehčovat, 16 kilometrů s kámošema někde na čundru a potom přímo na té pouti, kdy vám můžou dojít fyzické síly, pak psychicky nemusíte být úplně v pohodě. Nebál jste se toho? Nebál, protože to musím trošku upravit, tady ty kilometráže. My jdeme v plné polní třeba 17 kilo na zádech, jdeme třeba 65 kilometrů za pátek, neděle. A takže ta průprava tam nějaká byla a do toho, ale tam byla ještě ta průprava, my jsme totiž ještě před tím Santiagem šli podél Sázavy od Pramene až po Soutok s Vltavou a to bylo 230 za 6 dnů, takže jako spolu, že jsme takže generálka na to Santiago tam už proběhla. Na té první cestě v roce 2019 s tebou Adélo byl Michal vlastně tak trochu ve zprávách. Vy jste se už v té době znali a pokud mám správné informace, tak jste si i psali. Když jste teď absolvovali pouť do Santiaga v roce 2022, jak často jste se k tomuto období z roku 2019, kdy jste si neprocházeli úplně nejlepším obdobím vraceli? To jsme se k tomu až za stolik nevraceli. My jsme, ona vlastně ta pouť sice jdou, teď jak jsme šli, jdou lidé spolu, ale vlastně jdou trošku odděleně, protože sice jako jsme spolu jedli, občas si povídali, ubytovali jsme se ve stejném pokoji, ale šli jsme kousek za sebou, pár metrů, někdy pár desítek metrů a každý si přemýšlel nad tím svým. Ale že bych se vracela do toho 2019 roku, já ne, já jsem to měla vyčištěné. Ne, my jsme tam, já jsem si řešil, třeba já osobně, jsem si řešil jiná témata, než řekněme ten náš první pokus o ten vztah. Tak než se dostaneme úplně detailně k těm tématům, která třeba vámi rezonovala, já jsem právě nad tím přemýšlela, že spousta poutníků se vydává do Santiaga z toho důvodu, aby si pročistili hlavu a kolikrát, aby třeba i mlčeli. Takže vám se to, i když jste šli ve dvou, vlastně podařilo, že tím, nepřišlo vám to divný, přeci jenom, že jste to vnímali, že jste tam jako pár,
A že vlastně to podstupujete spolu a přitom jste šli kus za sebou. Ne, já ráda mlčím. Mm-hmm. Mě to teda dost těší mlčet a přemýšlet. A pro mě to byl protiúkol. No, Michal rád mluví, ale ne, tak ona ta, to je docela náročný, že jo, ta cesta. Člověk jde, tak šlape a ty myšlenky se mu víří hlavou. Michal ze začátku mluvil, ale ono člověku dojdou slova brzy. Ale já jsem hlavně mluvil o tom, co se děje kolem mě, o domech, přírodě, ale a utíkal jsem tím pádem sám od sebe a od těch svých vnitřních problémů nebo témat, řekněme. Ale myslím, že je právě i to, když si lidé pořád nepovídají, tak pořád ty témata jako nějak mezi nimi jako jsou, že jeden to nastolí, něco řekne, chvíli si povídají, ale pak si každý o tom přemýšlí sám. To je taky dobrý. Kolikátý den se to mluvení u vás, Michale, zvrtlo? Já myslím, že jsem do čtvrtého dne, zhruba do toho pátého dne jsem jako vlastně pořád utíkal a pak pátý den jsem si jakoby zvykl na to být sám se sebou a tak nějak se vracet. Já jsem se často vracel i do minulosti, do dětství. A vlastně jsem se tam chodil uklidňovat, protože já jsem měl hezké dětství. Takže vlastně pátý den se to zlomilo a tam už jsem víc mlčel a byl jsem spokojený v tom mlčení. Ta pouť je totiž hodně vlastně o tom čištění sám sebe, o tom čištění té hlavy. A to, že jako navzájem, tak to je proto, že jsme si chtěli čistit společná témata. Ale vlastně je to takový oprošťování neustálý, že člověk jde, hlava se rozjede a on se člověk tak oprošťuje, očišťuje a stává se tak jako lepší verzí sebe nebo vědomější, uvědomělejší.